Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud se bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Xerogal. Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího dílu Středy strašných strojů. Dneska se podíváme na první desítku v tady té sérii. Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dlouho jsem přemýšlel, dlouho jsem přemýšlel nad tady tím tankem a pravděpodobně se k němu přidá příští videjko ještě jedna desítka. Můžete si už teďka dopředu v komentářích tipnout, která to bude. Nebude to Death Star. T110E5, stroj, který byl pro velkou třeba spoustu z nás, minimálně v dřívějších dobách tady té hry, první desítka. A tou dobou to byla skvělá desítková hevina, která úplně perfektně kombinovala jako dobrou pohyblivost, dobrý armor, dobrý dělo, slušný DPMko. A úplně dřív na začátku měla E5ka obrovskou kopuli, třeba podobně jako desítkový pattern. Někteří z vás si to ještě můžou pamatovat, pak ji reworknuli, a což byl jako první takový značný buff, a od té doby byla E5ka fakt kladivo. Byly i roky, kdy byla meta v turnajích, fakt to byl skvělý tank. No a pak si VGčko řeklo, z nějakého neznámého důvodu, že za prvý E5 se přidali OP spotřebáky, přidali reaktivní armor, přidali superforsáž, přidali pytle s pískem a nějakým šíleným způsobem jí zhoršili hitbox munice. To znamená, že vy jste sice jako měli OP spotřebáky, ale nemohli jste si v podstatě dovolit takhle, jak jsem to měl, nemohli jste si dovolit vozit jedny opravy. Protože se vám úplně běžně stávalo, že jste dvakrát, třikrát za bitvu dostali munici. A to mi potvrdí 95% z všech z vás, kteří jste hráli ten stroj v posledním třeba roce nebo dvou. Potom si VGčko řeklo, OK, tak jsme reworknuli E5ku, jinak to stejný se stalo i EVBčku, jo, akorát ne s tou municí. A přišel patch jeden, kde E5ku a právě EVBčko nerfli a nerfli jim DPMko. A oběma tankům, nebo EVBčku nerfli o 2 sekundy reload, to znamená plus 2 sekundy na reloadu, a u E5ky to bylo myslím 1 sekunda. To je jedno, v praxi to znamená, že E5ka má teďka 2500 DPMko. Máte sice OP spotřebáky, ale jak říkám, můžete je vozit, ale bude se vám stávat, že si opravíte pásy a dostanete munici a budete prostě minutu v prdeli a stane se vám to třeba dvakrát za bitvu. Takže, pokud chcete hrát jako safe, tak musíte vozit dvoje opravy, tím pádem přicházíte o OP spotřebáky. Jo, dobrý, máte pytle s pískem, máte 2000, skoro 600 HPček, OK, ale nemáte DPMko. Týhle tý metě už, vám tolik nefunguje armor a celkově drtivá většina desítkových hevin, když se na to podíváme, drtivá většina desítkových hevin je prostě o tolik lepší než E5ka. Že já se omlouvám všem E5 loverům, ale tohle to je prostě naprosto strašná desítka. Minimálně v této metě, v tomhletom stavu. Joch, giganticky lepší. Koncept, giganticky lepší. E6ka, ve všem lepší. 500 hevina lepší. Maus je reálně docela shit. Jo, má armor, má hápka, ale to dělo Mauze by si taky zasloužilo buff. Lepší. EVBčko, prostě stroj, který měl obrovitánský DPMko. Teďka nabíjí přes 8 sekund, jo, což je prostě naprosto šílený, ale taky lepší. Jo, takže tak. Toliko k takovému jako zdůvodnění, proč je E5ka. Hashtag SSS, a teďka si jdeme ukázat nějaký gameplay s tím strojem. Já si tam trošku přenastavím setup takhle, protože jsem E5ku samozřejmě třeba hrozně dlouho nehrál, jakože fakt extrémně dlouho. Odklikáme tadyhle diskotéku Power, protože já mám prostě OCD a mě to vadí.
Takže za to se omlouvám, ale 100% nejsem jediný, můžete mi taky do komentářů napsat, kdo to tak má. A jdeme si zkusit pár pitviček s E5-kou. Jsem schválně zvědavý, jaký to bude. E5-ku jsem opravdu nehrál minimálně třeba rok. Jenom z toho důvodu, že prostě začaly do hry přicházet lepší a lepší desítky, lepší desítkový heviny. Třeba když porovnáme VKKčko teďka po reworku a E5-ku, který z těchto dvou tanků vyhraje každou 1v1. Každou. Okay? Takže jako... Tak. Máme ale docela slušnou mapu. Já můžu tejknout tady balkónek. Máme v enemy týmu. Máme 2 dead stary. Jo. 3 stary v týmu. Takhle to má vypadat. A 5 som heavenu. Nějaký devítkový heaveny. OK. E5-ka se chlubí právě velmi dobrým dělem, který je dobrý ve všech ohledech mimo DPMka. Máte dobrý aim time, máte skvělou přesnost. To dělo je opravdu moc příjemný na hraní. Porovnání, nebo třeba takhle, kdyby měl Chieftain gun handling E5-ky, tak si myslím, že je třeba jakoby Chieftain třeba trošku broken. To dělo fakt až na to DPMko je úplně skvělý, ale 9,4 reload na 400 alfu v roce 2022 a celkový DPMko 2500 je prostě tak zoufale málo, že to nestačí, aby ten tank byl jakýmkoliv způsobem konkuroval třeba 113, třeba 500 heavyně, Johovi, Conceptovi. Spoustu dalším takovým tankům. Ježišmarja. Tak tady mi trošičku cuklo teda v ruce, tady jsem myslel, že to mám spočítaný. Protože on kdyby chytře trefil héčko, tak já jdu do garáže za full. Tak má vložku, já neumím střílet héčka, nevím co je horší. Jo, to dělo, vidíte ten kruh, takhle nablízko jste schopný trefovat weak spoty, takřka čehokoliv. Máte 340 mm heaty, takže, nebo 330, to je v celku jedno, takže o penetraci není nouzy. Máte 258 pene APčka, jsou to APčka, což je moc příjemný, ta pene je taky příjemná. Díky tomu dobrému gun handlingu nejste zas tak nucený goldit, protože jste právě schopný trfovat weak spoty, pokud nejste líný mířit samozřejmě. Pokud jste líný mířit, tak to už je jako jiný problém, ale sám to tak mám, takže naprosto chápu. No a mezi tím, co já se tady vykecávám o tom tanku, tak prostě já mám 2900 damage a mám pocit, že jsem se na tom musel nadřít. Prostě ten reload je tak strašně moc dlouhý. Mám 3200 a kdybych měl koncepta, nebo třeba 113, tak bych touhle dobou měl třeba o 1000 damage klidně i víc. Okay. Klučina si se mnou pokecal. Přímě jsem trošku nečekal, že bude tam. Blind. Tak, tohle nevím, jestli jsem to vykrse trefil, samozřejmě tady pravděpodobnost. Musím ještě jeden blind do těch míst, kde byla ta stára předtím. Jedu dopředu. Docela se bojím toho LT, ježišmarja, jsem se staklo kámen. Docela se bojím toho LTčka upřímně. Jdeme dopředu, kdyby mě píkl znova. Tady jsem trošičku doufal, že mě podrží dělíčko, ale nedá se nic dělat. Tady můžu jako umřít úplně jednoduše. Na tu stáru. Potřebuji dostat nějak někam jinam a to LTčko mě nesmí spotnout. Škoda. Byl jsem, že... ale on byl zajetej za tím horizontem. Byla tady šance, že prostě ho nenapadne. Píknout, podívat se na mě.
Jo, ta, jo, jo, proto náš tým sedí, oni jsou všichni one shot, aha. Já bych si chtěl udělat sidescrap tady na ten růžek. Jsme jako všichni one shot, tohle to může být úplně prohra. Strašně snadno. Ještě 2 minuty. GG, ale 4000, to si myslím, že s E5-kou jako actually docela výkon. Omlouvám, došlo mi místo na disku, tak jsem musel vymazat strašně moc starých videí. Jsme zpátky, bitva nakonec prohraná, LTčínko si tady tu bitvu vyhrálo, takže tak. Ale jako ukázka E5-ky si myslím minimálně, to, jako já to beru jako velmi pěkný nadprůměr. Máme tady druhou bitvu, no a tohle to jsou full heaviny a TDčka. Full heaviny a TDčka a tady já přemýšlím, jestli vůbec má cenu jet nahoru, pokud celý můj tým nepojede nahoru. Náš tým koluje nahoru, taky kolnu nahoru. A... okej. Okay. Kdo chce hrát město? Sedmice, stará E4, E4 se rozhoduje, E4 se rozhodla pro špatnou stranu, nevadí. Při nájezdu na Middleburku nahoru je třeba se dát pozor, ať jste schovan tady za tím horizontem, ať vás nemůžou střílet. Ať vás nemůže střílet nic, pokud by vás spotl třeba nějaký light na crossu, nebo něco takového. Myslím, že tady můžeme pushnout. Nebo to backnout dolů v případě nouze. Taky možnost, taky varianta. A krán, ten krán je AFK, nebo jenom hraje na bázi, nebo... jak to mám rozumět? No, asi vypadá jako, že AFK. Ne, není AFK, hejbe se, hejbe se. Se tady nabídnu do 704. Já se začnu nabízet do toho krana tady. Jsou zadarmo HPčka. S adrenalinem reload. Tenhle tank, já si nejsem jistý tím reloadem s adrem přesně. 8,78. Tenhle tank má plus minus stejný reload s adrem, jako měl dřív. Bez. Že hrozně smutný na tu stranu. OK. Nečekal jsem, že ho ta wafle zabije, upřímně. Nevadí. No, nebudu úplně ještě ztrácet hápka, dobře, teďka můžu už přejet, ale prohráváme, proto ještě by bylo fajn držet nějaký HPčka. Pan Lucky rána, oni mají ještě strašně moc HPček na druhé straně mapy. Problém je, že tenhle ten stroj, na rozdíl třeba od Chiefa, nebo od E6, nebo od Koncepta, má prostě hrozný problém si ustřílet velký množství HPček. Ačkoliv ten tank je na to dobře dělaný, má to dobrou pohyblivost, slušný armor. Fakt kvalitní dělo až na DPMko, ale prostě chybí tam ten potenciál dávat damage v dostatečně krátký době, nebo dostatečně rychle, chcete-li. Což je obrovitánský drawback tady toho tanku a já fakt nevím, co VGčko vidělo za tím nerfem toho reloadu, jestli si fakt jako Ivani mysleli, že je E5 moc silná, nebo jestli jenom potřebovali zhoršit nějaký tank, aby mohli další nějaký jiný power creepnout, těžko říct. Kéž bych viděl do hlavy devs, upřímně. Prase vystřelilo Hčko. Ta sedmice si říká o to, abych ji zabil. Tady ta bitva možná ještě není ztracená, boys. Po tomu sučku, to prase už bude mít za chvilku nabito, takže asi radši zajedu. Ale jako trošku mě překvapilo to Hčko od prasete za skoro 600, to je jako hodně za na neprobitý Hčko. On mi poslal na střechu, OK, OK. Na střechu to je asi... na střechu asi jo. Mě to prase neuvidí. Mě tady pomoct tomu Chieftainovi.
No to je fakt možná vyhratelný, boys. Upnu. Cučko jede. Dobrý, vybral si někoho jiného než mě. Nice. Mají TPčko a prase. Jsem od nich na soustřel, nejsem od nich na soustřel. Ale jsou to oba velký kalibry a E5ka je schopná udělat bum bum. Takže hlavně nepíkovat předním kolečkem, na to je určitě potřeba se dát pozor. Snažit se nepíkovat prostě předním kolečkem, když to uděláte. Zvýšíte prostě riziko, že vás někdo amorekne o tak moc procent, že to prostě nechcete dělat. No ale vidíte prostě, já v podstatě celou bitvu něco dělám. Myslím si, že jsem pomohl otočit tady tu bitvu a nemám ani 4000 damage. A to jenom proto, že to dělo prostě nabíjí moc dlouho. Ačkoliv vidíte, že ten gun handling je fakt nádherný, prostě trefujete to, co máte. Disperze není moc velká, jak za pohybu, tak za kroucení věže. Strašně příjemný tank. To býval. A i teď je příjemný na hraní, ale prostě tam chybí ten damage potenciál, což je minimálně pro mě třeba jeden z nejdůležitějších faktorů tanku. Nastřílet vysoký damage, protože o tom je třeba celý hraní tanku pro mě. Co nejlepší damage. Někdy win rate, ale v 90% případů je to damage. A teďka vám ukážu jako fakt dobrou věc na tom tanku, a to je to dělo. Jako bez problémů trefím Vixpo na TPčko. Ská bitva, 4 killy, přes 4000. Pro 5000 damage. Wow. Kdyby ten tank měl o tu sekundu nebo dvě ten reload back, tak tahle ta bitva mohla být klidně o 1000 damage víc. Ale bylo to M-ko takhle pěkně do videa a já si myslím, že to můžeme takhle utnout. Ten tank není zas tak špatný, ale je fakt třeba brát v potaz, když ho porovnáte s jinýma desítkovýma hvinama. Tady je fakt skoro každý jeden tank je prostě lepší. Já nevím, nevím, co si Ivani mysleli. Tak jo, já doufám, že se vám tady to videjko líbilo. Do komentářů mi určitě můžete napsat váš názor na E5, ať už bývalou, anebo stávající. Jaký na ní máte názor, jak se vám s ní hraje, a taky mi určitě můžete házet do komentářů třeba vaše nápady na strašní stroje, třeba se na ně podíváme příště. Moc krát vám děkuji, že jste koukli tohle video, jsem moc rád za každý palec nahoru, za každý odběr, určitě odebírejte se zvonečkem, pokud ještě neodebíráte, nezapomeňte čeknout všechny odkazy v popisu, můj e-shop, good like, a nezapomeňte taky čeknout náš sekundární kanál na klipy, kde najdete ty nejlepší momenty. Díky moc krát a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte, ahoj.